Ahoj, zdravím vás přátelé pěkného truhlářství. Dneska bych vám konečně rád ukázal moji válcovou brusku. V angličtině byste ji našli na YouTube pod názvem Drum Sander. Tuto brusku jsem vyrobil, už to bude asi rok. A teprve teďka se mně podařilo dokončit horní desku, napustit ji olejem. Takže konečně se dostávám k tomu, abych natočil nějaké video o tady této brusce. Za tu dobu jsem měl čas dostatečně ji prověřit a vyzkoušet, protože jsem udělal řadu segmentových misek a to byl vlastně hlavní důvod, proč jsem si pořídil nebo vyrobil tady tu brusku. A sice broušení segmentových kroužků pro výrobu segmentových misek, jako jsou tady tyto kroužky. Teď mám rozdělené 4 misky, takže mám těch kroužků zase dostatečný počet, abych mohl ukázat, co ta bruska umí a jak je rychlá, jak se s ní dá dobře brousit. Abych ji nějak popsal, tak já jsem vycházel v podstatě z návrhu několika výrobců, domácích výrobců brusek, které jsem našel na internetu a na každé brusce se mně líbilo něco, takže jsem se snažil to nějak poskládat dohromady. Udělal jsem si ve SketchUpu návrh, který jsem si doladil. Nachystal jsem si kusovník, nachystal jsem si vlastně nářezový plán, tak aby mi to vycházelo co nejlíp na materiál. Vlastně prakticky celá bruska je vyrobená z 18 mm březové překližky plus nějaké další doplňkové materiály. A co se týče samotného stroje, tak vlastně základem je asi logický válec, neboli brusný válec, na kterém je připevněno brusné plátno. Strašně se mně líbila myšlenka toho, že co se týče té jednoduchosti použití velcra, to znamená suchého zipu, kdy jednoduše se to dá připevnit díky suchému zipu, takže kupuju brusné pásy, které mají vlastně spodní stranu způsobenou vlastně k tomu použití. Jednoduše přilepím a nemusím řešit žádné zajišťování konců, nic tam netečí, žádné patky nebo šroubky, je to velice rychlý. Já používám v podstatě jenom 2 zrnitosti a tou první zrnitostí hrubou je 60 a potom najemno brousím 100 a pak už normálně lepím mísky. Ten samotný válec má délku 51 cm a průměr je 14 cm. Co se týče té horní srovnávací desky, tak ta je vlastně vyrovnaná pomocí šroubů, které jsou našroubované do té hrany a jejich vytáčením a šroubováním dovnitř jsem schopný si vyladit přesnou výšku těch 2 stolů. Zatím jsem neřešil žádné opírání tady v tomto místě, protože je to pěkně rovné. Pokud by časem došlo k nějakému prohnutí, tak bych to řešil nějakým zesílením, nějakým elkovým profilem nebo něčím podobným, ale zatím to funguje úplně v pohodě a krásně to srovnává. Stoly jsou jenom takto nasazené a není potřeba je nějak fixovat, akorát tady v tomto místě chci udělat ještě zajišťovací kličku, tady to drží pěkně, ale tady na této straně vlastně tam není žádná opora, tak se to trošku roztahuje, ale stačí tam dát kličku a bude to bez problémů. Ta horní část nad tím podávacím pásem je vlastně zakrytá, aby veškerý prach padal vlastně tak do té komory. A mám tady 2 možnosti nasazení odsávací hadice, kdy vlastně nasazením z této strany mi odsává při srovnávání a nasazením tady z té druhé strany jsem schopný vlastně odsávat ze spodu při protahování. Proto tady mám takovýto ocelový plech, který mě vlastně klouže po tom dílci a v podstatě neumožňuje tomu prachu jiný pohyb než do té komory a tady z boku potom nasazením odsávací hadice veškerý ten prach jde do odsávání. Funguje to velice dobře, jsem s tím moc spokojený. Myslím si, že to je dobře vyřešené a toho prachu, který tam zůstává, je opravdu minimum. Takže bych vám to ukázal trošku zblízka. Takže samotná
Samotný válec je uchycený v ložiskových domečcích, které jsou výkyvné, aby to fungovalo co nejlíp. Před brusným válcem a za ním jsou přitlačecí válečky, které teďka z vrchu nejdou vidět, protože jsou schované pod těma krytama, ale jsou na pružinách, takže vlastně umožňují nastavením, mám je nastavené o 5 mm níž, takže umožňují ten přítlak, tak jak je potřeba, aby prostě při průchodu toho dílce se trošku přizvedli, to uvidíte potom na videu. Samotný ten pás je kupovaný, je to 2 mm, myslím, gumový pás, který je s textilním podkladem a to byla vlastně největší investice na celé brusce. Tady potom na každém konci vlastně jsou napínací čepy se šroubem, kdy otačením toho šroubu jsem schopný si vystředit ten pás, aby fungoval tak, jak má, a v podstatě je to jenom otázka prvního nastavení, pak už je to celou dobu stejné. Takže už jsem na to nešahal a pořád to krásně funguje. Pohyb toho pásu mám zatím na klíčku, ale do budoucna jsem tady schválně nechal trčet takovýto kousek, případně, že by se tam dalo nasadit ozubené kolo a nějaký převodový mechanismus s motorkem krokovým, že by vlastně to pomaly hnalo ten pás, ale zatím to neřeším. Co se týče potom nastavení té tloušťky, toho broušení, tak tady jsem si udělal takový provizorní stupnici, která je teda přesná, ale měl jsem jenom zbytek pravítka, co jsem použil na pile, tak jsem to měl vlastně od 1 metru nebo 1,40 m, tak jsem to zatmavil, aby nebyly vidět ty čísla, které tam nechci, a vlastně fungují jako kdyby od té nuly, co tady je, nahoru a dolů. Jo? Takže rozsah té brusky je od 0 do 15 cm, což je vlastně maximum, co se dá protáhnout, a nastavení té výšky funguje přes závitové tyče převodované přes tadyto dřevěné ozubené kolo. Druhé ozubené kolo je vlastně tady dole v kolmici a je tam řetěz s ozubenýma kolečkama, který mě vlastně otáčí všechny 4 závitovky zaraz. Takže když otáčím tímto kolem, tak se mě hýbe celý tady tento stůl dolů. Vedení toho stolu je na kompaktech, jsou tady vlastně zafrézované takové lišty 4, které mají drážku jak do boku, tak do toho stolu a vymezují to, aby se ten stůl vlastně nějak nehýbal, aby to nějak se netřepalo. Zpátky nahoru. Do budoucna bych chtěl koupit, mají na Unimaxu digitální odečet, kdy si ho tady připevním, dole připevním druhou stranu a pomocí vlastně zvedání toho stolu mě bude displej ukazovat přesnou hodnotu, ale zatím to neřeším a nechávám to takto a funguje to úplně v pohodě. Jsem schopný si to vlastně skoro na 10 nastavit i tady pomocí té milimetrové stupnice. Projedu jeden dílet, změřím šuplerou, případně přidám, uberu a podle toho, jak to bere. Tady je potom ovládání, vypínač a ještě jsem si tady integroval jednu zásuvku na 220, když potřebuju třeba něco zapojit, nějakou přímočarku nebo něco, nemám poblíž zásuvku, tak je možný ji připojit i tady. Chybí tady ještě dodělání krytu, tady bude ještě z překlíšky udělaný kryt na pantech, abych měl přístup k tomu klínovému řemenu, ale ještě jsem to tam nedal. Musím to tam dát z důvodu bezpečnosti, aby to bylo celé zakryté, aby se k tomu nikdo nedostal. Je tady ještě součástí toho řemenu, protože on je dost dlouhý, aby to nedrnčelo, tak jsem tady vymyslel ještě takový napínací váleček, který mě napíná ten zpětný pohyb toho klínového řemenu. Takže když to zapnu, tak to funguje jako taková... Vidíte, že se to třepe tady na té druhé straně. Ten zvuk, který slyšíte, tak vychází tady z této řemenice, která je taky z překlíšky a není úplně ideálně udělaná, že tam byla malinká vůle, tak jsem ji vymezil plíškem z nějaké plechovky a dotáhl jsem to tady tímto kroužkem, ale není to ono, malinko to se to tam třepe a trošku to tam lupká v tom, ale to nemá vůbec vliv na funkci tady té brusky, takže to neřeším.
Takže teď už nezbývá, než vám ukázat, jak ta bruska funguje v praxi. Takže jak můžete vidět, trvá to opravdu jenom pár vteřin, abych měl vybroušený jeden segmentový kroužek krásně nahotovo do hladka. Takže když jich dělám třeba 12, tak všechny srovnám nejdřív nahoře, nastavím si stejnou tloušťku a všechny postupně projíždím. A je to opravdu velice rychlé. Ačkoliv tam mám teďka stopkový pás, který je dost jemný, už ho mám hodně dlouho, už je trošku světý, tak pořád to krásně bere a ty nerovnosti jsou minimální, takže je to opravdu velice rychlé. Takže právě jsem dobrousil poslední segmentový kroužek z těch 12, co mám připravené. A můžeme se spolu podívat dovnitř do brusky, kolik prachu tam zůstalo, a abyste viděli, jak dobře to odsává. Chtěl bych říct, že kvalitní odsávání je asi základ pro jakoukoliv brusku. Určitě to významným způsobem prodlužuje životnost toho pásu a samozřejmě i ta práce je potom úplně o něčem jiném, než když vám z toho lítá prach do nosu a vlastně musí to člověk dýchat po celé dílně, takže určitě doporučuji nepodceňovat. Věřím tomu, že na tady tuto brusku by stačily nějaké lokální odsávání, nějaký větší vysavač nebo nějaký cyklon, prostě malý. Já tady mám veliký cyklon, který mám rozvedený po garáži, tak vlastně používám tady tu 80 hadicu, což si myslím, že je asi tak minimální průměr, který bych doporučil tady na tady toto broušení, aby to fungovalo. Takže když se podíváme do toho předního stolu, který jsem používal při tom srovnávání, tak vidíte, že je to opravdu prakticky čisté, vůbec nic tam nezůstalo a i při té práci bylo vidět, že se nepráší, že to prostě opravdu pěkně odebírá ten prach. Když se podíváme do toho zadního, nevím, jestli se mě to podaří jednou rukou sundat. Musím to takto. Tak můžete vidět, že tam zůstává opravdu zbyteček na dně a veškerý zbytek toho prachu vlastně odchází tím odsáváním. Tady ještě je vidět pěkně ten plech, který mám vlastně kolem toho přitláčecího válečku, v podstatě ho kryje a přechází plynule na ten gumový podávací pás, takže ten dílec mírně přizvedává ten plech a veškerý ten prach po tom plechu sklouzne do té
komory a pak je odsávaný dál. Závěr tohoto videa, na které se právě díváte, točím s odstupem asi 2 měsíce od té první části. A je to z toho důvodu, že jsem se prostě nedostal k tomu, abych nějakým způsobem ukončil nebo natočil závěr tohoto videa. Takže v podstatě bych jenom rád řekl, že ti z vás, kdo máte jakýkoliv dotaz na tady tuto brusku, nebo chcete řešit nějakým způsobem vlastní výrobu této brusky, tak budu určitě rád za vaše ohlasy, ať už na diskuzi pod videem na YouTubeku, anebo na facebookovém profilu, případně na mém mailu, který je k dispozici vlastně na YouTubeku. Tak budu určitě rád, když se mě ozvete, a ti z vás, kdo jste měli zájem o zakoupení vlastně plánu na výrobu této brusky, tak mám to připravené, vlastně mám nařezový plán, soupis materiálu, mám asi 500 fotek a videí z průběhu výroby té brusky, takže určitě není problém si ji vyrobit podle tady toho návodu. A vzhledem k tomu, že mě výroba této brusky stála spoustu času, vymýšlení a taky nějaké peníze na materiál, tak bych byl rád, kdyby se mně část této investice vrátila formou nějakého malého příspěvku za zakoupení těchto plánů, podobně jako to řeší Matthias Wandel se svýma výrobkama dřevěnýma. Takže moje představa je asi 300 korun za zaslání vlastně veškeré dokumentace k výrobě tady této brusky. Takže určitě budu se bavit potom každým individuálně, kdo by měl zájem o tady tyto plány. Takže mějte se hezky a přeju vám hodně úspěchů s výrobou a s používáním případně této brusky. Tak jo, ahoj.